Jo, jo. Stačí, pojď teď. Jo. Ty pičo. Dobrý. Jo, mám to natáčet? Jo. To se nevrtím. Nebo ne, to je v pohodě. Já jsem to udělal tak, že na první kameru. Jsem nebyl. Ty jsi to print screenu a dal si to na profilovku. Já to předměl do kamery, nebo to je někoho Nejde. No, nestav to. A jdeš tam. Jo? Jo. 3, 2, 1. Wow! A druhý povedený pokus. Úplně... To je koupálko pro Marvence tohle. Koupálko pro mladé. Teď to uklidíme. To nám je nějaký plán, tak to radši uklidíme. Jo, jo. Jo, tu bundu. Takže my se s vámi asi rozloučíme a... Čus!